Je tu měsíc červnový a s ním další soutěž Déčka. Na koho si, kdo to ví, bude hrát ovečka. Teď z ní bude kosmonaut, správný Déčko astronaut. Z vesmíru zamává vám, poletí až ke hvězdám. Jak by podle vás měla vypadat ovečka kosmonaut? Namalujte nám ji a své obrázky, fotky, videa a jiné výtvory posílejte do konce června na adresu České televize nebo nahrávejte na www.dčko.cz/rokd.